Ve spolupráci s nakladatelstvím Jota uvádí audioknihu Černobyl: Historie jaderné katastrofy. Napsal Sergej Plokhy, čte Václav Neužil. Věnováno dětem jaderného věku. Předmluva. Na výletě do Černobylu, na ukrajinské mapě označovaného jako Černobyl, je nás osm. Kromě mě jsou tu tři studenti přírodních věd a techniky z Hongkongu, kteří cestují po Rusku a východní Evropě. Pak, soudě podle přízvuku, jsou zde čtyři Britové, tři muži a jedna žena. Je jim mezi 20 a 30. Brzy se dovím, že muži jsou skutečně Britové, zatímco žena, která se jmenuje Amanda, je hrdá Irka vycházejí spolu celkem dobře. Několik týdnů předtím, než se Amanda zeptala svého britského manžele Stuarta, co by chtěl dělat o příštích prázdninách, odpověděl, že chce jet do Černobylu. A tak přijeli v doprovodu Stuartova bratra a jednoho rodinného přítele. Inspiraci k jim poskytly dvě počítačové hry. Hororová střílečka Stalker stín Černobylu se odehrává v zakázané zóně Černobylu po fiktivní druhé jaderné explozi. Ve hře Call of Duty Modern Warfare jde hlavní postava, kapitán John Price, do opuštěného města Pripyati, aby zde zajal vůdce ruských ultranacionalistů. Stuart a jeho tým se rozhodli, že si místo prohlédnou na vlastní oči. Víťa naše upovídaná ukrajinská průvodkyně, nás nejprve zaveze do 30-kilometrového zakázaného pásma a pak do ještě omezenějšího 10-kilometrového. Dva okruhy, jeden uvnitř druhého s bývalou jadernou elektrárnou uprostřed a poloměrem 30 km a 10 kilometrů. Vidíme sovětský radar nazvaný Duga, neboli Oblouk, vybudovaný v reakci na strategickou obranou iniciativu hvězdné války Ronalda Reagana. Podle dnešních standardů se jedná o systém se zastaralou technologií. Byl navržen tak, aby odhalil možný jaderný útok z východního pobřeží Spojených států. Odtud pokračujeme do města Černobylu a jeho jaderné elektrárny a do sousedního města Prypjati, města duchů, kde kdysi žilo téměř 50 tisíc dělníků, pracovníci a obsluha zničené elektrárny. Vítě nám rozdává dozimetry, měřiče záření, které pípají, když úroveň překročí stanovenou normu. V některých oblastech, včetně těch blízko poškozeného reaktoru, pípají nepřetržitě. Víťa pak dozimetry odnese a vypne je. Stejně jako to udělali sovětští dělníci, kteří byli vysláni k řešení důsledků katastrofy v roce 1986. Museli dělat svou práci a dozimetry ukazovali nepřijatelné úrovně záření. Víťa má také svou práci. Říká nám, že za celý den v zóně dostaneme stejnou dávku záření jako cestující v letadle za hodinu. Věříme jí, že úroveň radiace není nijak šílená. Výbuch v Černobylu uvolnil do atmosféry celkem 50 milionů jednotek kýry radiace, což je ekvivalent 500 hirošimských bomb. K tomuto katastrofálnímu spadu stačil únik méně než 5 jaderného paliva reaktoru. Původně obsahoval přes 120 kg obohaceného uranu, který by dokázal znečistit a zdevastovat většinu evropského území. A pokud by byly výbuchem prvního reaktoru poškozeny i ostatní tři bloky elektrárny v Černobylu, pak by na planetě nepřežil téměř žádný živý organismus. V týdnech po nehodě vědci a inženýři netušili, zda exploze černobylského radioaktivního vulkánu nebude následována dalšími. Ještě ničivějšími. Nestalo se ale, škody způsobené prvním výbuchem budou přetrvávat po staletí. Poločas rozpadu Plutónia 239, které při výbuchu v Černobylu uniklo a větrem se dostalo až do Švédska, je 24 000 let. Pripjat je někdy označována za moderní Pompeje. Mezi těmito dvěma městy jsou jasné paralely, ale existují i odlišnosti. A to i proto, že ukrajinské město, jeho stěny, stropy a někdy dokonce i okna jsou stále v podstatě neporušené. Nebyl to žár ani magma sopky, co zde ukončilo život, ale neviditelné částice záření, které vyhnali obyvatele, ale ušetřili většinu vegetace, což dovolilo divokým zvířatům vrátit se a osídlit prostor, který byl vybudován a obýván lidmi. V ulicích města najdeme četné známky dávno zmizelé komunistické minulosti. Slogany komunistické éry jsou stále na svém místě a uvnitř opuštěného kina se nachází portrét komunistického vůdce. Vítěz, naše průvodkyně, říká, že už si nikdo nepamatuje, kdo na malbě je, ale já jsem jednu známou tvář z doby, kdy jsem na Ukrajině působil jako mladý vysokoškolský profesor, poznal. Jedná se o Viktora Čebrikova, šéfa KGB v letech 1982 až 1988. Malba jako zázrakem přežila posledních třicet let nepoškozená, s výjimkou malého otvoru poblíž Čebrikovova nosu. Jinak se malbě nic nestalo. Jdeme dál. Připadá mi divné, že Víťa, jinak skvělá průvodkyně, Čebrikova nepoznává. Zdá se také, že si nedokáže vysvětlit nápisy maso, mléko a sír, vysící ze stropu bývalého opuštěného obchodního domu ze sovětské éry, jak je to možné, ptá se. Všude se píše, že v sovětském svazu bylo téměř všeho nedostatek. Vysvětluji, že Pripyat byla kvůli jaderné elektrárně v mnoha ohledech privilegovaným místem a že dělníci byli lépe zásobováni zemědělskými produkty a spotřebním zbožím než běžné obyvatelstvo. Krom toho skutečnost, že zde byly nápisy maso nebo sír, neznamenala, že tyto produkty byly skutečně na pultech. Byl to konec konců sovětský svaz, kde propast mezi obrazem vytvářeným vládní propagandou a realitou překlenovaly pouze vtipy. Jeden jí vyprávím. Pokud chcete naplnit lednici jídlem, zapojte ji do zásuvky pro rozhlas po drátě. Rozhlas vyprávil příběh o stále se zlepšující životní úrovni. Prázdná lednička měla svůj vlastní příběh. Během cesty do Prypjati jsem se rozhodl, že musím povyprávět celou černobylskou ságu. A to kvůli těm, kteří zde v té době nebyli, ale rádi by se dověděli a pochopili, co se té osudové noci 26. dubna 1986 a v následujících dnech, měsících a letech stalo. Navzdory počátečním snahám sovětské vlády katastrofu v Černobylu ututlat a omezit její důsledky, oni v sovětském svazu i na západě brzy všichni věděli a veřejnost jí věnovala velkou pozornost. Počínaje novinovými zprávami podávanými v prvních dnech po výbuchu a konče dokumentárními i hranými filmy, literaturou faktu i romány. Ačkoliv klíčem k pochopení příčin, důsledků a ponaučení z této katastrofy je uvedení do historického kontextu a interpretace, zabývalo se tímto tématem dosud jen málo historiků. Tato kniha je historickým dílem. Ve skutečnosti je to první úplná historie černobylské katastrofy od výbuchu reaktoru až po uzavření továrny v prosinci 2000 a závěrečnou fázi dokončení nového sarkofágu poškozeného reaktoru v květnu 2018. Když jsem se pustil do výzkumu historie Černobylu, nesmírně mi pomohlo nedávné otevření rozsáhlých archivních fondů zabývajících se katastrofou. Řada vládních archivů se otevřela mnohem více než dosud, což usnadnilo studium dokumentů vydaných komunistickou stranou a vládními agenturami v době katastrofy a po ní. Majdanské povstání a revoluce důstojnosti v roce 2014 na Ukrajině rovněž přispěly k této archivní revoluci, která umožnila bezprecedentní přístup k dříve uzavřeným svazkům KGB. Tuto knihu jsem psal jako historik i jako dobový svědek událostí. V době výbuchu jsem žil na Ukrajině, méně než 500 kilometrů po proudu Dněpru od poškozeného reaktoru. Moje rodina ani já jsme nebyli katastrofou přímo zasaženi. Ale o několik let později mi lékaři v Kanadě, kde jsem tehdy působil jako hostující profesor, oznámili, že jsem v určité době trpěl zánětem štítné žlázy, což je znepokojujícím dokladem radiační expozice. Má žena i děti byly naštěstí v pořádku, ale záření působí nepředvídatelně. Jeden můj bývalý spolužák byl do Černobylu poslán několik dní po nehodě jako policista. Dodnes tráví každoročně nejméně měsíc v nemocnici. Jiný univerzitní kolega, který strávil nějakou dobu po výbuchu v elektrárně, se zdá být v pořádku. Dnes učí ve Spojených státech sovětské dějiny. Rozhovory s nimi a s ostatními účastníky událostí a vzpomínky na katastrofu mi pomohly znovu si vybavit myšlenky a motivy těch, kteří obětovali zdraví nebo dokonce životy, aby důsledky rozstavení reaktoru v Černobylu minimalizovaly. Čím více se od katastrofy vzdalujeme, tím více nám připadá jako pouhý mýtus a tím obtížnější je pochopit její skutečné důvody a důsledky. Tím, že katastrofu popisuji v historickém kontextu, se snažím nejhorší jaderné nehodě v dějinách lépe porozumět. Využití nově dostupných archiválií a nedávno publikovaných vládních dokumentů, stejně jako rozhovory s očitými svědky a dalšími spisovateli, jako jsou Světlana Aleksejevičová a Jurij Ščerbak, mi umožnilo vykreslit katastrofu a její politické, sociální i kulturní dopady. Ve vyprávění se pohybují mezi velínem poškozeného reaktoru a opuštěnými vesnicemi zakázané zóny a kancelářemi mocných v Kijevě, v Moskvě a ve Washingtonu. Umístění havárie v Černobylu do kontextu mezinárodních dějin umožňuje dobrat se poučení globálního významu. Černobyl jako historie je příběhem technologické katastrofy, která pomohla pohřbít nejen sovětský jaderný průmysl, ale i systém jako celek. Nehoda znamenala začátek konce Sovětského svazu. O něco více než o pět let později se světová velmoc rozpadne, odsouzena k zániku nejen zátěží komunistické ideologie, ale také nefunkčními manažerskými a ekonomickými systémy. Výbuch v černobylské jaderné elektrárně spochybnil a změnil starý sovětský řád. Politika glasnosti neboli otevřenosti, která dala médiím i občanům právo diskutovat o politických a sociálních problémech a kritizovat úřady, měla svůj původ v době krátce po Černobylu. S tím, jak obyvatelé požadovali od vlády více a více informací, se začala oficiální kultura utajování pomalu hroutit. Černobylská katastrofa způsobila, že vláda uznala ekologické obavy sovětských občanů jako oprávněné a umožnila jim vytvářet vlastní organizace, které narušovaly monopol komunistické strany na politickou činnost. První masové organizace a politické strany sovětské éry začaly jako ekologická hnutí v těžce znečištěných průmyslových centrech Sovětského svazu. Vzhledem k tomu, že záření postihlo všechny od stranických funkcionářů po obyčejné občany, zvýšila nehoda v Černobylu výrazně nespokojenost s Moskvou a její politikou napříč etnickými a společenskými liniemi. Nikde nebyl politický dopad hlubší než na Ukrajině, republice, kde se katastrofa odehrála. Dva protichůdní političtí hráči na Ukrajině, ukrajinská komunistická nomenklatura a vznikající demokratická opozice, objevili společný zájem v odporu vůči Moskvě a zejména vůči sovětskému vůdci Michailu Gorbačovovi. V prosinci 1991 si Ukrajinci odhlasovali nezávislost své země a poslali mocný sovětský svaz na smetiště dějin. Oficiálně se rozpustil několik týdnů po ukrajinském referendu. I když by bylo nesprávné přičítat glasnost v Sovětském svazu nebo posilování národního hnutí na Ukrajině a v jiných republikách samotné havárii v Černobylu, dopad katastrofy na tyto vzájemně propojené procesy lze stěží přecenit. Bylo by snadné svést černobylskou nehodu na neúspěšný komunistický systém a konstrukční vady reaktorů černobylského typu, což by znamenalo, že tyto problémy patří minulosti. Tato víra by byla nesprávná příčiny havárie v Černobylu jsou dnes snadno prokazatelné. Autoritářských vládců, bojujících o silnější nebo dokonce velmocenské postavení a toužících urychlit hospodářský rozvoj a překonat energetickou a demografickou krizi a současně na oko beroucích zřetel na ekologické zájmy, je dnes mnohem více než v roce 1986. Mohl by se jaderný Armagedon Černobylu dnes opakovat? Na tuto otázku nezná nikdo odpověď, ale není pochyb o tom, že nová černobylská katastrofa se stane pravděpodobněji, pokud se z toho, co se již stalo, nepoučíme. Kolem sedmé hodiny ráno 28. dubna 1986 sišel Cliff Robinson, 29-letý chemik pracující v jaderné elektrárně Forsmark, vzdálené dvě hodiny jízdy od Stockholmu, po snídani vyčistit zuby. Aby se dostal z koupelny do šatny, musel projít detektorem záření stejně jako tisíckrát předtím. Tentokrát to ale bylo jiné. Alarm nepřestával bzučet. To bude nějaký nesmysl, pomyslel si Robinson, protože dosud ani nevstoupil do kontrolní oblasti, kde by mohl nějaké záření absorbovat. Prošel detektorem po druhé a situace se opakovala. Teprve na třetí pokus se alarm vypnul. Konečně vysvětlení ta zatracená věc prostě nefunguje jak má. Robinson měl v elektrárně za úkol monitorovat úrovně radiace. Jak paradoxní, pomyslel si, že si detektor vybral právě jeho, aby ukázal, jak je tento systém ostražitý. Dobře, že ta věc zase dostala rozum. Robinson pokračoval v plnění pracovních povinností a na nečekaný poplach téměř zapomněl. Ale když se později téhož rána vrátil na místo, uviděl řadu dělníků, kteří detektorem také nemohli projít, aniž by spustili alarm. Místo kontroly alarmu si Robinson vzal botu od jednoho z těch, kteří čekali u detektoru, a odnesl ji do laboratoře ke kontrole. Z toho, co zjistil, mu naskočila husí kůže. Viděl se něco, na co nikdy nezapomenu, vzpomíná. Bota byla vysoce kontaminovaná. Viděl jsem, že spektrum stoupá velmi rychle. Robinsonova první myšlenka byla, že někde vybuchla jaderná bomba, Záření z boty vydávaly radioaktivní prvky, které se v elektrárně běžně nevyskytovaly. Oznámilo nález šéfovi a odtud byl oznámen švédskému úřadu pro jadernou bezpečnost ve Stockholmu. Úřady v hlavním městě se domnívaly, že je problém nejspíš v samotné elektrárně a pracovníci byli okamžitě evakuováni. Začalo radioaktivní testování elektrárny, ale na nic se nepřišlo a po několika hodinách bylo jasné, že elektrárna příčinou kontaminace není. Hypotéza s bombou byla také vyloučena. Radioaktivní prvky profilu bomby nevyhovovaly. Při vysokých úrovních radioaktivity i u ostatních jaderných elektráren bylo zřejmé, že radioaktivní částice pocházejí ze zahraničí. Výpočty a směr větru ukázaly na jihovýchod na jednu ze dvou světových jaderných supervelmocí svaz sovětských socialistických republik. Mohlo se tam přihodit něco hrozného? Sověti však mlčeli. Švédský úřad pro jadernou bezpečnost kontaktoval sovětské úředníky, kteří popírali, že by k jadernému znečištění došlo. Bezpečnostní služby ve skandinávských zemích pokračovaly v zaznamenávání abnormálně vysoké úrovně záření. Ve Švédsku byla úroveň záření gamma o 30 až 40 vyšší než normálně, v Norsku se zdvojnásobila a ve Finsku se jednalo o šestinásobné překročení normy. Dva radioaktivní plyny, xenon a krypton, vedlejší produkty jaderného štěpení uranu, se pohybovaly po celé Skandinávii, regionu zahrnujícím nejen Finsko, Švédsko a Norsko, ale i Dánsko. Z testů vyplývalo, že zdroj radioaktivního znečištění, ať se nachází kdekoliv, nadále emituje nebezpečné látky. Švédové se opakovaně obraceli na tři sovětské agentury, které se zabývaly řízením a výrobou jaderné energie, ale ty jakoukoliv nehodu nebo explozi odmítali. Švédská ministrně pro životní prostředí Birgita Dálová prohlásila, že země odpovědná za šíření radioaktivity porušuje mezinárodní dohody tím, že odmítá sdílet důležité informace se světovým společenstvím. Nepřišla žádná odpověď. Švédští diplomaté se obrátili na svého bývalého ministra zahraničí Hanse Blikse, který stál v čele Vídeňské mezinárodní agentury pro atomovou energii. Agentura rovněž netušila, co se děje. Nikdo nevěděl, co čekat. Ačkoliv byly úrovně radiace vysoké, dosud nepředstavovali přímou rozbu pro lidský život a rostlinstvo. Ale co když bude kontaminace pokračovat, nebo dokonce vzroste? A co se tam, za železnou oponou, nedaleko sovětské hranice vlastně stalo? Byl to začátek nové světové války, nebo jaderného útoku obrovských rozměrů? Tak či onak se to týkalo okolního světa. A ten už se angažoval. Sověti však mlčeli. Část první Peliněk Kapitola první Sjest Byl to velký den. Mnozí v Moskvě a v celém sovětském svazu věřili, že signalizuje úsvit nové éry. Toho mrazivého zimního rána 25. února 1986 teplota během předchozí noci klesla na minus 19 stupňů Celzia, se okolo pěti tisíc teple oblečených mužů a žen, včetně vysokých funkcionářů komunistické strany a státních úředníků, důstojníků, vědců, ředitelů velkých státních společností a zástupců dělníků a kolchozů pracujících mas, sešlo na rudém náměstí v centru Moskvy, které bylo ozdobeno obrovským portrétem Vladimíra Lenina. Byli to delegáti sjezdu komunistické strany 27. od založení strany, hrstkou idealistických sociálních demokratů koncem 19. století. Jejich posláním bylo určit nové směřování země na příštích pět let. Jakmile dorazili do Kremlu, přesunuli se davy ke sjezdovému paláci moderní skleněné a betonové budově obložené bílými mramorovými deskami. Byl postaven v roce 1961 na místě budov, které v 16. století patřili caru Borisy Godunovovi. Tehdejší sovětský premiér Nikita Chruščov chtěl soupeřit s Velkým sálem lidu, který otevřel v roce 1959 v Pekingu Malce Tung. Do čínského paláce se vešlo 10 000 lidí. Závistiví sověti zvýšili kapacitu sedadel svého paláce ze 4 000 na 6 000 tím, že téměř polovinu budovy umístili pod zem, kde se nacházela většina sedadel za sedací síně. Pouze balkónové sedačky z boxy jsou nad úrovní terénu. Když přišlo na stranické sjezdy, které se konaly každých pět let, Stanovili sovětští vůdci hranici pěti tisíc účastníků bez ohledu na to, kolik členů komunistická strana měla a těch rychle přibývalo, protože zaplnění haly na plnou kapacitu by znamenalo obětovat pohodlí účastníků. Kromě sportovních hal nebylo v Sovětském svazu žádné místo, kam by se vešlo více lidí. Chruščov, nový sjezdový palác, slavnostně otevřel v roce 1961 právě včas pro 22. sjezd strany. Sjezd se rozhodl odstranit mrtvolu Josifa Stalina z mauzolea, které sdílel s Leninem a přijal nový program budování komunistické společnosti. Jeho základy měly být položeny na počátku 80. let. Nyní v roce 1986 měli delegáti 27. sjezdu zhodnotit, čeho se dosáhlo. Výsledky byly při nejlepším zoufalé, Přibylo obyvatelstva, ale ekonomika zpomalila a možnost úplného rozpadu se stávala čím dál pravděpodobnější. Růst národního důchodu, který odhadovali sovětští ekonomové v 50. letech na 50%, poklesl v roce 1985 na pouhá 4%. Ústřední spravodajská agentura CIA ve Spojených státech měla dokonce ještě pesimističtější odhady. Přičemž míru růstu odhadovala na 2 až 3 a později dokonce snížila tento odhad na přibližně 1 S cílem dosažení komunismu v nedohlednu, ekonomikou v úpadku, Číňany, kteří právě zahájili ekonomické reformy zaváděním tržních mechanismů, a Američany, kteří se hnali vpřed nejen v hospodářském rozvoji, ale i v závodech ve zbrojení pod vedením neochvějně optimistického Ronalda Reagana, ztratilo sovětské vedení směr. Lidé, zklamaní komunistickým experimentem, propadali zoufalství. Ale přestože bylo komunistické náboženství v krizi, najednou se zdálo, že objevilo nového spasitele v relativně mladém, energickém a charizmatickém vůdci Michailu Gorbačovovi. Pro 54-letého Gorbačova to byl první sjezd ve funkci generálního tajemníka strany a byl si dobře vědom toho, že se na něj upírají oči stranického vedení sovětských občanů a dokonce celého světa. Předchozí tři roky vešly ve známost jako éra kremelských pohřbů. Leonid Brežněv, který vládl sovětskému svazu od roku 1964, zemřel v listopadu 1982 jako nemocný muž. Bývalý šéf KGB Juri Andropov, který jeho postavení zdědil, strávil polovinu svého krátkého úřadování na nemocničním lůžku a zemřel v únoru 1984. Jeho nemocný nástupce Konstantin Černěnko následoval v březnu 1985. Vypadalo to, jako by se vůdci chystali vzít zemi do hrobu sebou. Bez ohledu na hospodářské potíže, stále posílali mladé chlapce do Afghánistánu, kde byla sovětská armáda od roku 1979 v patové situaci a chystali se na jadernou konfrontaci se Západem. Expozitorám KGB v zahraničí bylo sděleno, aby všeho nechali a soustředili se na hledání příznaků bezprostředního jaderného útoku. Nyní se doufalo ve straně i ve společnosti, že Gorbačov, který přinášel nové ideje, dokáže tento smrtící trend zvrátit. Naděje na zblížení rostly i na západě. Ve Spojených státech Reagan, unavený ze sovětských vůdců, kteří mu neustále umírali, hledal někoho, s kým by se mohl domluvit. Názorově zpřízněná britská premiérka Margaret Thatcherová mu řekla, že Gorbačov takovým mužem je. Reganovo první setkání s Gorbačovem v Ženevě v prosinci roku 1985 nebylo bez napětí, ale otevřelo dveře následnému produktivnějšímu dialogu, doprovázenému nejen osobními setkáními a diplomatickými kanály, ale i veřejnými prohlášeními. V lednu 1986 překvapil Gorbačov Regana tím, že předložil sovětský program jaderného odzbrojení. Očekávalo se, že v nadcházejícím projevu na stranickém sjezdu bude amerického prezidenta k odzbrojení opět vyzývat. Gorbačov, který hledal řešení k celé řadě krizí, jimž sovětský svaz čelil, věnoval svému sjezdovému projevu značné úsilí. Na konci podzimu roku 1985 povolal do státního rekreačního zařízení nedaleko Soči na pobřeží Černého moře své dva nejbližší poradce, hlavního asistenta Valerie Boldina a Alexandra Jakovleva, bývalého sovětského velvyslance v Kanadě. Perestrojka, radikální restrukturalizace sovětského politického a ekonomického systému, stále ještě čekala na svůj čas. Nakonec se Jakovlev stal známým jako praotec tohoto hnutí. Klíčovou koncepcí v té době bylo uskoreně neboli urychlení. Mělo se za to, že systém je v podstatě zdravý a vystačí si s podporou vědeckého a technického pokroku, což byl sovětský termín pro technologické inovace. Ve dnech před sjezdem se Gorbačov zavřel sám doma a svůj projev si předčítal nahlas. Bez přestávek nebo přerušení byl delší než 6 hodin – Zatímco si Gorbačov cvičil své řečnické dovednosti, delegáti sjezdu navštěvovali v Moskvě spíš obchody než galerie a muzea. Po příjezdu z celé země se zabývali vlastními záležitostmi, napsal Gorbačovův asistent Boldin, který přednesl projev. Museli pro sebe, své rodinné příslušníky a známé nakoupit tolik věcí, že bylo obtížné je převést, dokonce i vlakem. Většina delegátů pocházela z provincií, zasažených v 80. letech nedostatkem zemědělských produktů a spotřebního zboží, který se stal trvalým rysem sovětského života. Vedení strany, které nedokázalo nedostatek zboží pro běžné lidi zmírnit, se snažilo dobře zásobovat aspoň stranickou elitu. V hotelech pro delegáty sjezdu otevřeli představitelé strany speciální pobočky obchodů s potravinami a obchodních domů, do kterých byly navezeny obtížně sehnatelné výrobky ze všech částí Sovětského svazu. Byly tam modní obleky a šaty, boty, kaviár, sušené maso, klobásy a v neposlední řadě banány. Všechno, o čem si průměrní sovětští občané nejen v provinciích, ale i v mnohem lépe zásobených metropolitních centrech, jako byla Moskva, Leningrad a Kiev, mohli nechat jenom zdát. Pošta otevřela speciální pobočku, aby veškeré zboží, které delegáti z Moskvy posílali, zvládla doručit. U vysoce postavených stranických úředníků z provincií a ředitelů velkých podniků, kteří měli ke vzácnému zboží přístup díky své politické moci a vazbám, nabízela účast na sjezdu ještě další příležitost. Využili čas globování moskevských potentátů a ministrů o peníze a zdroje pro své regiony a firmy. Rovněž se snažili udržovat staré sítě přátel a známých a vytvářet užitečné nové vazby. Toto vytváření vazeb znamenalo pití, často až za hranou, ústřední bod a současně prokletí sovětského manažerského stylu. V předchozím roce byl Gorbačov znepokojen mírou alkoholismu mezi běžnými lidmi a zahájil kampaň proti alkoholu. Straničtí a státní úředníci měli ke stíhání za opilství obzvláště blízko. Vitalij Vrublevský, blízký poradce všemocného šéfa ukrajinské komunistické strany Volodymyra Ščerbického, vedoucího ukrajinské delegace, vzpomínal na epizodu, v níž stráže KGB, pověřené úkolem kontrolovat procházející účastníky sjezdu, ucítili u jednoho z delegátů alkohol a ohlásili jej vyšším funkcionářům. Případ, který se týkal regionálního tajemníka z ukrajinské těžební oblasti Luhansk, se dostal až ke špičkám stranického aparátu. Pajemník byl na místě vyloučen ze strany, vzpomínal Vrublevský, který se sám tak tak vyhnul odhalení poté, co strávil noc pitkou z kosmonauty, což byl sovětský ekvivalent rokových hvězd. Volodymyr Ščerbický, který seděl u hlavního stolu, se neustále poohlížel po své delegaci, vzpomínal Vrublevský. A já jsem měl smůlu, že mi zrovna padala hlava. Zachránil jej přítel, který ho čas od času kopnul do kolena, aby ho během projevu vzbudil. Viktor Brujchanov, 50-letý ředitel jaderné elektrárny v Černobylu na Ukrajině, byl v roce 1986 členem ukrajinské delegace. Byl to jeho první sjezd po mnoha letech jako věrného člena strany a vysoce postaveného vedoucího pracovníka. Tři čtvrtiny ostatních delegátů zde byly také poprvé, ale ředitelé, jako byl Bruchanov, představovali něco přes 350 stranických delegátů, zhruba 7% z celkového počtu. Nevysoký, štíhlý a vzpřímený, s kudrnatými černými vlasy, které si česal dozadu a poněkud nesmělým úsměvem, budil Bruchanov dojem laskavého a spravedlivého člověka. Jeho podřízení si jej vážili jako dobrého inženýra a efektivního manažera. Moc nepil. Pokud něco, tak byl Bruchanov vorkoholik. Pracoval dlouhé hodiny, mluvil málo a byl znám jako příslušník vzácného plemene. Sovětský manažer, který měl výsledky a přitom se choval slušně k podřízeným. Privilegium stát se delegátem bylo uznáním za práci, kterou Brychanov odvedl v čele třetí nejvýkonnější jaderné elektrárny na světě. Postavili z ničeho a nyní už běžely čtyři jaderné reaktory, z nichž každý vyráběl 1 milion megawatů elektrické energie. Dva další reaktory byly ve výstavbě a elektrárna překročila plánované cíle pro rok 1985 a produkovala 29 miliard megawatů. Bruchanov získal za svou práci dvě vysoká sovětská ocenění a mnozí se domnívali, že brzy dostane ještě vyšší poctu, Leninův řád a zlatou hvězdu hrdiny socialistické práce. Koncem listopadu 1985 ocenil ukrajinský nejvyšší sovět v Kijevě jeho 50. narozeniny čestným uznáním. Jeho výběr, co by delegáta sjezdu s příslušným odznakem na klopu, byl samozřejmě také velkým oceněním, pokud nebyl dokonce významnější než většina státních cen. Když v předvečer Bruchanovových narozenin přijížděl reporter z Kieva do Prypjati, kde se nacházela černobylská elektrárna, aby s ním pohovořil o jeho úspěších a plánech do budoucna, Bruchanov, obvykle muž nemnoha slov, se před nečekaně rozpovídal. Vzpomínal na chladný zimní den v roce 1970, kdy přijel do Černobylu a pronajal si pokoj v místním hotelu. Bylo mu tehdy teprve 35 let a byl jmenován ředitelem elektrárny, která ještě nebyla postavena. Abych byl upřímný, zpočátku to byla hrůza, řekl Bruchanov reportérovi. Ale to bylo tehdy. Nyní Bruchanov vedl podnik s tisíci vysoce kvalifikovanými manažery, inženýry a pracovníky. Také nesl de facto odpovědnost za vedení firemního městečka Pripyati, kde bydlelo téměř 50 tisíc stavebních dělníků a zaměstnanců. Dokonce si reportérovi stěžoval na potřebu přesměrovávat lidi a zdroje z jaderné elektrárny, aby zajistil hladký chod infrastruktury města. Ale status otce města měl i své výhody. Před sjezdem a v jeho průběhu byly Bruchanovovi fotografie a profily uveřejněny v místních a regionálních novinách, včetně těch v Černobylu. Fotografie regionální delegace z Kieva na rodem náměstí během sjezdu a poté po návratu skupiny na Ukrajinu ukazují Bruchanova oblečeného v luxusním norkovém klobouku a krátkém vlněném kabátu s moherovou šálou okolo krku. To všechno bylo v tehdejším sovětském svazu drahé a obtížně sehnatelné a jednalo se o důkazy prestiže a moci majitele. Bruchanov moskevské obchody, zřízené pro delegáty sjezdu, nepotřeboval, ale pobyt v Moskvě mu dal příležitost setkat se s kolegy z oboru a lobovat ústřední výbor strany a ministerstvo energetiky a elektrifikace, které dohlížely na jeho podnik. Úkol to byl relativně snadný, vzhledem k tomu, že řada úředníků s obou institucí v Černobylské elektrárně, kterou Bruchanov řídil, dříve pracovala. V úterý 25. února 1986 se Viktor Bruchanov s kolegy usadil do sedaček v kremelském sjezdovém paláci uprostřed sálu před pódiem. Pro lidi, jako byl Bruchanov, kteří se účastnili svého prvního sjezdu, představovalo slavnostní zahájení zajímavou podívanou. Jejíž hlavní rysy byly stejné jako za stalinových dob, kde se ráno se členové politbyra strany v čele s Michailem Gorbačovem vydali na pódium. Stejně jako většina lidí je Bruchanov znal z portrétů vyvěšených na veřejných budovách po celém Sovětském svazu. Byl mezi nimi i šéf KGB Viktor Čebrikov, jehož portrét přežil desetiletí v Prypětském paláci kultury. Stejně jako všichni ostatní, i Bryuchanov povstal a přivítal vůdce potleskem. Jakmile potlesk ustal, vystoupil Gorbačov na pódium. Soudruzi delegáti, prohlásil generální tajemník vzrušeným hlasem. Na sjezdech komunistických stran Svazových republik a územních a krajských stranických konferencích bylo zvoleno 5000 delegátů, kteří se účastní 27. sjezdu komunistické strany Sovětského svazu. Sjezdu se účastní 4993 delegátů. Sedm lidí ze závažných důvodů chybí. To nám dává základ k zahájení sjezdové práce. Nejsou žádné námitky. Sjezd tedy zahajuje své jednání. Mezi prvními body na pořadu jednání bylo vzdání holdu těm, kteří od předchozího sjezdu v roce 1981 zemřeli. Šesti vysoce postaveným členům politbyra včetně tří generálních tajemníků Brežněva, Andropova a Černěnka. Po řádném uctění památky zemřelých byla cesta k novému začátku volná a následoval Gorbačovův politický projev ke sjezdu. S přestávkami na oběd a na kávu trval celý den. Týmu profesionálních zpravodajů trvalo 6 hodin, než jej v sovětském rozhlasu přečetli. Gorbačov téměř vyrovnal nový rekord komunistických projevů, který vytvořil měsíc předtím Fidel Castro na sjezdu komunistické strany Kuby a který činil 7 hodin a 10 minut. Nyní usazen v řadě hostů za generálním tajemníkem, Castro pozorně poslouchal překlad Gorbočovova projevu. Ukázalo se, že je to nejkritičtější řeč, kterou kdy sovětský vůdce od konce stalinismu pronesl. Již řadu let, a to nejen kvůli objektivním faktorům, ale především ze subjektivních důvodů, aktivita stranických a státních orgánů zaostává za požadavky doby samotného života. Prohlásil generální tajemník. Problémy ve vývoji země se nashromáždily rychleji, než byly vyřešeny. Setrvačnost a stagnace ve formách a způsobech zprávy země, snižující se dynamika práce, růst byrokratismu to všechno způsobilo značnou újmu naší věci. V životě společnosti se projevily prvky stagnace. Taková kritika sovětské reality a nejvyššího vedení nezazněla od tajného projevu Nikity Chruščova na 20. sjezdu strany v únoru 1956. Gorbačov později poznamenal, že sjezd v roce 1956 a ten současný začaly ve stejný kalendářní den 25. února. Slovo, které používal pro stagnaci, zastoj, se později stalo přijatým termínem pro úpadek sovětského ekonomického vývoje z konce 70. a počátku 80. let. Gorbačov chtěl, aby strana co nejrychleji překonala negativní aspekty socioekonomického vývoje, aby danému procesu dala potřebnou dynamiku a zrychlení, aby se maximálně poučila z minulosti. Pro sovětské hospodářství a společnost stanovil ambiciózní úkoly. Za 15 let, před koncem tisíciletí, měl být hrubý domácí produkt zdvojnásoben dramatickým zvýšením produktivity práce. K dosažení tohoto úkolu vsadil na vědecko-technologickou revoluci, včetně zavádění nových technologií a posunu od fosilních paliv, zejména uhlí, ropy a plynu, k jaderné energii. V současné pěti letce, prohlásil Gorbačov, budou uvedeny do provozu atomové elektrárny dva a půlkrát výkonnější než ty v předchozím plánu a zastaralé jednotky a tepelné elektrárny budou hromadně vyměněny. Bruchanov tyto údaje znal. Byli součástí vládního energetického programu, který byl připraven a oznámen už před sjezdem. Ale teď dala strana tomuto programu plnou veřejnou podporu. Za pět let bude další sjezd strany hodnotit výsledky a ty, kdo budou zaostávat a nedosáhnou plánovaného výsledku, vedoucí představitelé strany v případě nutnosti potrestají. To znamená, že stávající čtyři bloky elektrárny v Černobylu musí nejen splnit a překročit přidělené kvóty, ale měly by být dokončeny a do elektrické sítě zapojeny i nový pátý a šestý blok. Byly zde také plány vybudovat dva a pak další čtyři reaktory na druhém břehu řeky Prypjati. Výrobní kapacita těchto nových bloků by podstatně překonala ty staré a vyráběly by 1,5 milionů megawatů elektrické energie na jeden blok místo jednoho milionu. Po 15 letech plnění úkolů spojených s budováním elektrárny a jejím současným provozováním se Brjuchanov cítil vyčerpaný, ale strana požadovala více jaderné energie, a on straně sloužil dle potřeby. Ve své zprávě věnoval Gorbačov mnohem více pozornosti jaderným zbraním než jaderné energii. Vyzval své soudruhy, aby přemýšleli o nových přístupech ke kontrole zbraní, přičemž poukazoval na to, že jaderné zbraně, které soupeřící vojenské bloky, Severoatlantická aliance NATO a Moskvou vedená Varšavská smlouva dosud nahromadili, hrozí, že mnohokrát zničí život na zemi. Jím navrhované řešení bylo programem, který by do konce století všechny jaderné zbraně odstranil. Nyní sjezdu oznámil, že na svou iniciativu obdržel reakci prezidenta Regana. Gorbačov ji považoval za převážně negativní. Reagan zničení jaderných zbraní v zásadě podpořil, ale trval na tom, že si ponechá svou strategickou obranou iniciativu SDI – Projekt nazvaný Hvězdné války kvůli jeho zaměření na vybudování vesmírného systému proti balistickým raketám. Snížení strategických nukleárních arzenálů je založeno na naší dohodě ohledně programu Hvězdných válek a na snížení, mimochodem jednostraném, počtu sovětských konvenčních zbraní. Oznámil Gorbačov zástupcům Reganovu reakci. Nikoli v bezhořkosti a zklamání. Sovětský vůdce věděl, že jeho země nemá ani prostředky, ani technologii, která by SDI mohla konkurovat, ačkoliv byla ještě ve fázi vývoje, ale pokud by se realizovala, znamenalo by to další kolo závodů ve zbrojení, které si Sovětský svaz nemohl dovolit. Potřeboval peníze a technické znalosti konstruktérů raket a jaderných zbraní k modernizaci zaostávající sovětské ekonomiky. Vědecký establishment byl v zásadě na jeho straně. Jeho členové požadovali více peněz a pokračující spoléhání se na domácí know-how, i když to, co nabízeli, bylo nákladnější a méně výhodné než technologie a vybavení dostupné na západních trzích. Pokračující studená válka, která západ dovedla k zavedení embarga na prodej pokročilých technologií do Sovětského svazu, jejich argumentaci dodávala váhu. Vojensko-průmyslový komplex financovaný vládou se snažil přesunout do ekonomické sféry a současně si udržet monopol na špičkové technologie a výrobky. Mnozí, včetně Gorbačova, to považovali za nejúčinnější řešení ekonomických problémů země. Touhy, obavy a snahy sovětského vojensko-průmyslového komplexu a jeho vědeckého křídla byly na sjezdu formulovány Anatoliem Alexandrovem, prezidentem Sovětské akademie věd. Skutečnost, že byl prvním představitelem tzv. inteligence, jenž promluvil na sjezdu, zdůraznila symbolický význam jeho postavení ve stranické hierarchii, stejně jako naděje, které noví vůdci nyní do vědeckého establishmentu vkládali. Alexandrov byl vysoký muž s podlouhou tváří, velkým nosem a oholenou hlavou ve tvaru vejce a právě mu bylo 83 let. Byl výrazně starší než většina členů Politbyra a starší než všichni tři generální tajemníci, kteří zemřeli v předchozích třech a půl letech. Ale nikdo se neodvážil naznačit, že by Alexandrov nebyl schopen svou práci vykonávat, nebo že by se stagnace projevovala buď v ústavu jaderné energetiky, který vedl, nebo v Akademii věd již předsedal. Byl v dobré kondici, energický a plný nápadů. Jako jeden ze zakladatelů sovětského jaderného programu si ve straně v průmyslu a ve vědeckých institucích získal značný respekt. Pokud jde o vědecký a technologický pokrok Gorbačovovou zázračnou zbraň pro překonání sovětské ekonomické zaostalosti, všichni se obraceli na Alexandrova a jeho vědce, kteří měli ostatním ukazovat cestu. Byli to oni, od koho se očekávalo, že tento zázrak zařídí. Alexandrov začal svůj projev odkazem na Lenina a pozornost, kterou údajně věnoval rozvoji sovětských věd. Hlavní historický důraz však kladl na vývoj sovětského jaderného programu vedeného Igorem Kurčatovem, zakladatelem institutu, který dnes Alexandrov vedl. Pod vedením Kurčatova, prohlásil Alexandrov, byly vyrobeny první atomové bomby a také vodíková bomba dříve než v USA. Bezpečnost Sovětského svazu byla zaručena. Roli, kterou při vzniku první sovětské jaderné bomby sehráli atomoví špioni, kteří Moskvu informovali o postupu amerického projektu Manhattan, Alexandrov nezmínil. Zvláště zdůraznil mírové využití jaderné energie. V roce 1954, brzy po vytvoření atomových zbraní, byla v SSR postavena první atomová elektrárna na světě. Chtěl bych jejímu tvůrci zatleskat. Publikum zareagovalo hlasitým potleskem. Aleksandrov připomněl historické milníky nejen proto, aby pochválil svého předchůdce a nepřímo i svou vlastní roli při vývoji sovětského jaderného programu, ale také, aby připomněl svým posluchačům nebezpečí ze západu. Argumentoval proti nákupu technologií a vybavení ze zahraničí tím, že případné smlouvy mohou být z politických důvodů kdykoliv zrušeny. Chtěl investovat do domácího vědeckého vývoje. Automatizace malého výrobního celku v jeho institutu poskytla vhodný příklad. Oznámili jsme celému ministerstvu soudruzy: Pokud objednáváte díly, objednávejte je od nás, pronesl Alexandrov a vyvolal novou vlnu potlesku. Gorbačov, který Aleksandrovovo řeč dosud přerušoval podpůrnými a uklidňujícími poznámkami, nyní mlčel. Neptal se, jak to Alexandrov myslí. Odpověď mu byla jasná. Alexandrov se odvolával na vysoce utajovanou službu s neobratným názvem Ministerstvo středního strojírenství. Jeho ministr, Jefim Slavský, seděl v prezídiu za Aleksandrovem. Slavský byl velký chlap, o pět let starší než Alexandrov a větší a vyšší než on a byl jedním z nejmocnějších ministrů, které sovětská vláda kdy měla jako průkopník sovětského jaderného programu, na kterém začal pracovat s Kurčatovem koncem 40. let, vedl Slavský ministerstvo středního strojírenství už 28. rokem. Jednalo se o státní podnik odpovědný za výrobu jaderných bomb a později jaderné energie pro mírové účely. Sovětští vůdcové přicházeli a odcházeli, ale Slavský zůstával. Pokud jde o politickou moc a zdroje, Slavský Aleksandrovův institut jaderné energetiky a prostřednictvím něj i Akademii věd prakticky ovládal. Aleksandrovovi zástupci neustále klepali na Slavského dveře a žádali ho o financování svých projektů. Pokud se mu zachtělo, byl pro. Slavský a Alexandrov byli dlouholetými spojenci. Oba pocházeli z Ukrajiny, kde Aleksandrov, syn významného soudce v Kijevské oblasti, po revoluci v roce 1917 bojoval v řadách Bílé armády proti bolševikům, zatímco Slavský, syn Kozáka, vstoupil do rudé jízdy. Skutečnost, že bojovali na opačných stranách, jim nezabránila vytvořit trvalé spojenectví. Říkalo se, že si na počátku 60. let Mikita Chruščov zavolal Slavského a Aleksandrova do své kanceláře a v ukrajinštině požadoval, aby dohnali Ameriku ve výstavbě jaderných elektráren.